Takže zdar lidi, já vás vítám na mém novém kanále, který se jmenuje World of Warcraft Plays. Tak je to takový kanál, kde teda budu natáčet jenom z World of Warcraftu a možná ještě s mým kámošem, který tu dneska není, jako, a vůbec tady ještě na Skypeu nebyl zatím dnes, ale to je jedno. A přemýšlím, koho bychom si mohli dát, ale já si asi dám tady Rogua. Je to vlastně z World of Warcraft Wrath of the Lich King. Já nevím, jak se to Wrath of čte, to je jedno. Tak dáme si asi chlapa. Tak, upravíme si. Myslím, že tahle byla dobrá. No. Face. Hairstyle. Jo, vlastně tady se mi moc nelíbilo na tím Anditovi. Nějaký si dát musíme, takže nějaký dáme. Tohle taky nejsou špatný. Barva vlasu to necháme. A teďka tady ksicht. To nechci takový tu spadlou držku. Myslím tam tu úplně upadlou. Tady tohle jsem myslel, že tohle nechci. Asi to dám takhle. A pojmenujeme to tak YouTube Plays. A teda podívám, dobrý. A dáme teda Enter World. První part 10 minut. Je to vlastně totiž první video na tomhle kanále. Takže bych byl rád, když jste dávali odběry a teda. Co víc ještě přát, že? Ty odběry jsou vlastně takový hlavní. Tak, co ty děláš místo tady toho, že tak divně skáčeš? Hop. Tak. Vlastně World of Warcraft máte pod videem, kde si tuhle hru můžete koupit. Takže určitě se podívejte. Vlastně na tomhle jsem poprvé. Počkat, já si to zesilím. Tak a to aj slyšíte vy? To neslyšíte? Tak jo. Nevím, na co dáme první. Já ještě odevzdám nejdřív tady ten úkol teda. To zdám někde tady, jo, tady. Prvně si tady potom budu učit kouzla. Já tady někde vzat úkol. Tak ne, já udělám tady tenhle. Máme zabíjet nějaký mindl zombie. Bude tady, že? Jo, tak máme i tady toho zabíjet, takže v poho. Vlastně jedna věc, kterou tady ten Andit je tady tohle. Že si lehne a takhle si myslím, no, dává HPčka, že to zažere prostě. Já vám to ukážu, to nežere. No tak asi tak. Takže ono zabije tady ty všechny babačky. Vlastně budu rád, jestli se vůbec na to někdo bude dívat. Na ty videa.
Stejně tak bohužel. Svůj. Ne, na to jsem útočit neměl. Tak nebo? Ten by ale zřejmě jist neměl jít. Jako třeba nic bych neměl proti tomu, kdybyste někdo z fanoušků, jestli nějaký budu mít, by třeba mohli něco v tom Vovku dát, mně by to bylo úplně jedno. Byl bych spíš rád. Na nějaké odběry tady teda budou. Myslím, že uděláme ten loukal a asi tak to vyjde na to, aby jsme ukončili part. A další videa než 15 minut dělat nemůžu, mně se to nechce zaprvé jako dávat tomto telefonní číslo, abych to bylo další, mně stačí ty 11 minutový. Uvidí se podle toho, kolik budu mít fanoušků a tak. Tak, ještě jednoho tady toho. Počkat, to není na mě. Jo, je to na mě. Hezky. Jdeme asi rozdat quest. A hned nám tady vidíte, máme další quest hned. Takže aspoň máme co dělat. Asi jen tohle. Tak jo. Zkusíme ještě něco tady. Takže já půjdu teda na to první. To je ti skeletoní. Ale je ta jednička? Ne, dvojka, ale já chci na tu dvojku. A to je co? No to jsou ti skeletoni. To asi nestihneme všechno v tomhle partu. Takže nevím. Ale tyhle jdu taky, tyhle budu taky potřebovat. A ty vole. To je 4, ale. Jsme si udělat chybu. Opravdu teďka nevím. Jsem udělal dobře nebo blbě, že jsem ani, ale jo. Dobrý, dal jsem. Ty jo, ale dvojka zabije 4, to je celku dobrý, no. Jsou nějaký díky, když jste mi dali někdo. Taky nevím, taky by to nebylo špatný, nic bych proti tomu taky neměl. Vypadá to, že zabijeme tady toho skeletona. A ukončím to. Tak já si jdu ještě tady. Do toho domku podívat. Jestli náhodou tam třeba nenajdu nějaké brnění,
aby mi trošku, aspoň trošičku méně ubírali. Tyjo, hustý. No nic, jsme si zamávali. Jo, ale obchodník. Ale si koupím. Tady. Tak jo, máš tady brnění. 6. 59, no to nemám, já si ještě jdu vydělat jedno. Klidně mi s něčím mají raďte v komentářích, klidně vás budu dát pod video, když mi poradíte. Moc nějaká se vždycky hodí. Teda aspoň mě. Já nechci jim tak ještě na to nemáme. Ještě jedno, tady tebe. Nebo dva, nevím. Záleží na tom, kolik mi dá tady tenhle. Jo, dobrý, to jim dá. To zatíž prodám a bude to v pohodě. Rychle, ať můžu ukončit part, a to není delší než 15 minut, to je mě fakt asi, nevím. Tak, vemu si to, ukažte. Super. Teď se to moc nezměnilo, ale aspoň máme další obranu. Tak, a já se s vámi tímhle rozloučím a uvidíme se v dalším partu, takže čus.